Ahoj, já jsem Milovi Mango a vítám vás tu u dalšího videa. Dnes tu je i Rada. Aha. A půjdeme na nový svět, bude to na životy, survival a jak bychom to pojmenovali? Survival. No, tak dobře. Survival. A ono se to přejmenuje, protože si dáme tuto tlačítko, určitě jste viděli toto. Zbačtěte červené tlačítko. Ono se nám tu něco přidalo. Jo, takže my tu máme... Dáme tohle. Jo. Tam je to krám takovej. To vím taky. No, dáme obtížnost normálně a nebudeme podvádět. No tak to je... Ten jsem viděl v Legu, znám tam každý kout. Legu Znám tam každý kout, Ben už tam byl, znám tam každý kout a jsou tam všude pasti, tak se drž mě. Vím, že jsou tam všude pasti, viděl jsem to na YouTubeku. Jak to vevnitř vypadá. Aha. Jsme tu, ale ono to tady... Takže jdeme hledat. Jo, to tady. Počkej, čekaj, než tam budu já. Jo, no tak to je, ale... Ne, počkej. Tak to je zbrušené. Počkej. Nejdi. Ježiši, tak pojď už. Já už prostě jdu. Já už tady Ale jsem. jdu první, jo? Proč? Počkej. Nechoď tam, nebo to vybouchne. Vážně, tady jsou různý provázky a tak. Víš co? Dřív se někde ubydlíme, uděláme si světýlka. Nechoď tam dolů. Ne, tam jsou bomby všude. Ty jsi tady nahoře. Dolů, prosím tě. Nejdřív si postavíme obydlí trošku a tyhle si najdeme ovečky. Ty hledej ovečky, já jdu na dřevo. Dobře, já jdu. Já si vezmu jen pár dřevíček, abych se aspoň mohl na ně udělat meč. Dřevěnej mi zatím bude stačit. A já mám klasické vyrábění, takže to bude teprv. Já ho mám taky. No ale ty nemáš. Počkej, tohle to ty nemáš. Ty máš ten normální. Ano, já to mám normální oproti tobě, ty seš oproti mě blázen. Enderman. Fakt, to se ti jenom zdálo, než Ne. normální. Klidně si to ví, co to sledujete, pusťte znovu. Koukněte se doleva nahoru a uvidíte tam Endermana. Fakt? Jo. Ježiš. Tak to nevím. Jo, hele, máme Bobby. Podívej se. Máme kakaové bobky. Podívej, kakaové Bobby. To jsou kakaové bobky. No tak dobře, tak Za kakaové tebou je creeper! Já se tě lék. Neber mi prosím věci. Neberu, Kde to tady zase? žádný nemáš. Co? Ne, nemáš. Tady to je vlastně. No to snad ne. Jo, je tam Enderman. Pravdu. No, On měl otevřenou pusu. Takže se na nás chystá útočit. No, že tady nejsou, aspoň ty kakaové bobky jsem našel. Jo, jsou tam. Je tady máš dřevo, ti vypadlo z toho. Tak ho neber. Ale ten creeper, To pane je bože, ten se blížil. V džungli je creeperů. A tam Já je myslel, pavouk. že na poušti je hodně creeperů. No, tam asi taky, ale. Vidím Meloun. Ono jich tady je víc. Pak jsou tam další kakaové boby. bobky. Hele, melouny se dobře těží sekerou. Fakt? Jo, No a já se dobře těží. i rukou, viď. Já se do toho taky pouštím rukou. Sice nedodržuju základní pravidlo číslo 17, Cože? nikdy nekopej rukou. To bylo v knížce Deník malého Jo. Minecraftáka 2 pravidla všech. Pravidla Minecraftu. Nikdy nekopej rukou. Pozdě. Sakra. Enderman, on se tady furt... Jste mohli vidět asi vpravo, ale to musí být postřeh 3000, což má určitě. No ale... On se tady furt ten Enderman potuluje. Kdyby nám chtěl něco udělat. A to chce určitě. Jako ten creeper. Poté se za tebou Co blíží tady... a pak tě odbouchne. Myslím.
Takže pěkně si tady uděláme nějaký. Já jsem blbec. Já už ani neumím vyrábět. Ty to máš takový trošku počítačový. Tak říkám, že mám klasický. Tak si vyrobíme samozřejmě. Klasika. No tak klasika, no. Mám vyráběcí stoleček už, jo? No, nemusíme ho prostě to pěkně přesunu, vyráběcí stoleček. No. Sakra, ovečka nikdy, ale... Já si ho ale taky vyrobil. No tak to je už jedno. Vyrobil teď. Počkej, No. tak já si v něm vyrobím meč a můžeme vyrazit do chrámu. Ne. Nejdřív na ovečky. Takže tyčky. Kolik máš dřeva? Je 60. Co dáš mi nějaký? Vykop si jich 11 a budeš mít 60. Prosím. Buď od toho dobra. Krumpáč. A meč. To by stačilo. Ještě by to asi chtěl sekeru. Vyrobil jsem 2 ty truhly. Dobře. Kodně, já chci to sekeru. Tak. Takže nějak tak a tak a tak. Ale já jsem připravený. Já jsem ti dal dřeva do ty truhly. Jo, můžu si nějaký vzít? Já si to... Všechny. Díky. 12, ale aspoň Já vůbec si, já už mi a někdy nedávají. Můžu vzít tu truhlu? Jo, vezme si. A jdi dál, protože já to nemusím že držet, já si to můžu v inventáři takhle pěkně předávat. Takže beru do ruky meč, dřevěnej, a jdeme na ovečky. Počkat, ale nesmíme chodit daleko od toho chrámu, nerad bych ho ztratil. Já taky. Ale určitě jich je víc. Dělám si srandu. No, hele, nikdy to nevíš. Když to děláš sekerou, tak mi přijde, že ti z toho vypadne jako melon, když děláš sekerou, když ho kopeš. Tak mi přijde, že ti z toho vypadne víc těch melonů. Nikdy nevíš, jako když ty jsi nevěděl, že je za tebou creeper, ale já to věděl. Uhlí. No takže světýlka, takže chrám. To se nám daří. Dej taky pár. Co? Ještě nemám skoro žádný, jenom jedno. Tak počkej. Ono je to nahoře, takže já se k tomu musím... Pane bože, jak jsi tam dostal? Pane bože, jdi se podívat dál, je tam normální cesta. Jo. Víš, že už to je strašně daleko od chrámu? Neboj se, já vím kudy. Tak dobrý. Ty máš taky železo. To uhlí. No, tak to je bezva. Já 2, 3, 4, 5. Jenom 5. Je tady vlastně. Chtěl jsem, že jsem si nevyrobil ten. Co? Krumpáč. Já to vykopu. Ne, počkej. Já si to vykopu. No tak dobře. Já si jdu kopat aspoň kamí. Železo! Fakt? Jo, koukni. Takže, tak. Doufám, že se vám tato série bude líbit. Rozhodně by se vám měla líbit. No a já si jdu vyrobit teda kamenný krumpáč. Abych mohl vykopat. Ta tyčka byla moje. Aha. To je jedno, tak si nech. Ale rozdělíme se s tím železem. Jo, rozdělíme. Já už myslel, že jsi to chtěl nechat. No to by bylo lepší. Počkej, tam nahoře to... Já vím, já to jdu kopat. A od kdy? Od teď. Trošku mám legy. Já už se lek, že nahoře jsou diamanty, ale to tam jenom... Teda, to by bylo dobrý, ale takhle na povrchu. No tak na povrchu je někdy železo, ale
Opravdu. V pouštích můžeš na povrchu najít i zlato. Jsem viděl. To by bylo dobrý, kdyby jako v pouštích bys mohl najít na povrchu zlato, v normálním bys mohl na povrchu najít to železo a v zimě bys mohl najít diamanty na povrchu. Hele, ty jsi nechal uhlí. Fakt? Jo? Jeden jediný blok. Ty jsi tady tak... Ne, tak toho tady si nechal hodně. Aha. Tak já už se jdu do tomu. Dobře. No tak jako je to hodně velký, tak. Hele, já už si potřebuji vyrobit světýlečka, protože tady nic nevidím a vy určitě vůbec. Protože vy jste diváci. Není to jako nějaký důvod, že zrovna vy nevidíte, ale... Je to pravda. Protože nemáte takovou... Když už je to natočený, tak to nemá takovou On se hodně jako vychloubá. Já se nevychloubám, to je náhodou pravda. Někdo to vidí líp, ten, kdo to natáčí. Další železo za uhlím. Rádio, kdybys to uhlí dotěžil. Stmívá se. No tak to mi. Nemáme to. Mm. Ne, vyrobíme si dveře a budeme muset přečkat v tom chrámě. Nejsou tam někde spawny. Ovečka! Zabij. Jestli nějakou máš, tak ji okamžitě zbij. A zabij. No tak to je každá. Vezmu si tohle světýlko a jdu rychle pryč. Šup. A to se nám teda docela dost daří. Na to, že je dneska noc, tak jo. Teda ten chrám se nám daří, ale ten jsme věděli, že tu bude. Počkej, Aďo, tak Šupky dubky do chrámu. musíme vyrobit ty dveře. Kostlivec! Tady za mnou! Tak rychle. Zabij to! Já brzo umřu, ale... Ještě... No. Ach jo, já zemřel. To ne, No to je teda noc. Zabij ho. Já? Jo ty. Já na něj už jdu zas. Jo. Hej, já mám jenom jedno srdíčko. Zombík. Jde po mně, pomož mi. Počkej, já nemůžu. Já jsem ho zabil. Rychle dveře vyrob. Počkej, nejdřív si musím... Nechal jsem tam ten vyráběcí stolíček. Já tady mám 2. Dobrý, rychle. Aha, tak ty jsi vzal ty... Mohl jsem si... Mám dveře. Já taky. Dobře. Tady jsem to zadělal. Rychle, musíme hledat, jestli tady není víc otvorů. No, tady je jenom okno, samý okýnka. No, tam můžou jít pavouci. Ojoj. Myslíš? No, asi máš pravdu. Tady se skrývá všechno. Je. No, už je. No, to byl tvůj stín. Tak já tady dám oba stolečky. Já bych si to přepnul na to. No tak to teda ne. Žádný podvádění. Vypli jsme si podvádění, rádio. To je pravda. To už musíme vydržet nějak. Vyrobil se... No a pro dnešek to bude asi všechno a uvidíme se u dalšího videa. Čau.